Utkání začalo, český na ledě další formace, která se pokouší překvapit švýcarskou brankářku přímo před brankoviště. Naštěstí pro český tým to dopadlo dobře, ale tohle jsou opravdu nebezpečné. Že teď může odpovědět český tým. Pejzlová nahrává. Skvělá střela, je tam ještě Vanišová z Neubauerová posílá nám Mrázovou a Mrázová dává první gol zápasu velmi kreativním způsobem. To byla skvělá klička hokejka mezi nohy. Tak to je neuvěřitelná věc, co si teď dovolila Kateřina Mrázová. No, velmi obratně se s tím poradila. Česká brankářka odklepává konec českého trestu. Upozorňuje spoluhráčky. Češky jsou na víc útoku. Čajanová pálí na teč. Bauerová je před branou. Teď tam byly dvě české hráčky a Mrázová střílí a dává gol. Češky vedou 2-0. Pro naše hráčky a si s tím poradili. Vznikla z toho série šancí, kterým český tým ohrozil Maurerovou a tu poslední zakončila Kateřina Mrázová. Ale Švýcarky možnosti a střílí gol. Stala úplně sama, ano. A naše tři hráčky se srazily, sjeli před naší brankářkou a vůbec vlastně nehlídali tu přihrávku. Nikdo nejel tady s tou hráčkou, která vyjde z pozabrány. I rovnováhu. Je z toho švýcarská šance a gol. Částečně, ale Lehmannová nahrála na Štalderovou. Kamišová proti Němkám dala krásný individuální gol, projela. A skvělá odpověď českého týmu, 3-2. Možná to tam diskutovala, je to Aneta, je. Maximum z téhle doby jsou na Švýcarky. A Švýcarky srovnávají na 3-3. Zase vidíme tři české hráčky na pravém mantinelu, tím tam vznikne ten prostor. A Švýcarka se s tím poradila velmi dobře tím, že vlastně vystřelila hned z první. Šapovalivová se dostala dobré pozice. Tam bojuje Neubauerová. Šapovalivová, Pejšová střílí. Individuálně vybavená. Vanišová, Neubauerová tam byla na peč připravená a všichni přišli o pásmo a naopak dopředu jde jedna ze švýcarských hráček, to byla nepříjemná situace. Z tohoto prodloužení Tejralová střílí a dává gol. Češky vyhráli tenhle zápas 4-3, 50 sekund před koncem. Předpokládané hrací doby tohoto prodloužení. Česká kapitánka vzala vše na sebe a prostřelila švýcarskou brankářku. A je to skvělá odpověď jak české kapitánky, tak českého týmu. Češky dokázali vyhrát tenhle zápas 4-3. Jednak skvělá práce Terezy Vanišové za bránou a dobře, že Aneta to neuspěchala.